Dneska bych vám chtěl ukázat, jaký jsi mi dostal poklad do ruky. Koukněte na ty okouny nádherný. Tohle to je ryba, která prostě patří do mého srdíčka na jedno z těch prvních míst. Jo. Jedna, která tím vůbec, jak ta ryba vypadá, jo, jak je krásná, jak prostě, jo. Jednak taky tím samozřejmě, že je velice chutná a v neposlední řadě i tím, že údajně ubývá. Nevím, neumím posoudit, nicméně, co se týká výlovu rybníků, tak tam okounů je opravdu velká spousta a i pro nás, pro čapíky, těch okounů tam spousta zůstane. Já bych vám chtěl ukázat, že okoun se v celku dobře škrabe, když se ví jak na to, že stahovat okouna je pro mě barbarství, to prostě jako stáhnout okouna, to vůbec ten člověk, který to udělá, si podle mého vůbec tu rybu nezaslouží. Jo? Takže prostě škrabat, ta kůžička je fakt skvělá, jo? Je to bomba. Takže půjdeme na to, já si tady potáhnu nůž a jdem na to. Takže u okouna musíme začínat vždycky od ocásku. Tady to jde škrabat úplně nádherně, jo? Chtělo by se říct, že to jde úplně samo. Jo, krásně to tady jde, vidíte, a ocásek je krásně čistý, jo. Pak si přejdu jakoby se šikama takhle k té hřbetní ploutvi, jo, hele. A zase, úplně krásně čistý, nervu to prostě, jo, silou. A teď se budu snažit ten zbytek dělat malinko ze šikma, to znamená, ani takhle, ale malinko ze šikma, jo. Takže jedu, hele, koukněte, že i potom dál to tak jde, jo. Jo, v každém případě je prostě třeba tu rybičku dělat opravdu čerstvou, jo. Tak, a teď se dostávám do takových míst, kde už je to trošičku horší, jo. Ještě si můžu pomoct tím, že to vezmu také ze zhora tadyhle, jo. A vlastně tady to je takový, jakoby tam ty šupiny drží ze všeho nejvíc. A já to dělám tak, že buď to můžu zkusit udržet hadrem, což někdy jde, a zaberu prostě větší silou, jo, a nebo můžu, to je lepší třeba zase u nějakých těch menších, jo, ukážu. Zase najdu si ten ocásek, jo, a u těch menších, aby mi to neklouzalo, si tam zapíchnu takhle vidličku, jo, a krásně to takhle krásně dojedu, jo, a u těch malých samozřejmě je to daleko snažší, jo. Takže tím způsobem si opracuju šupiny, není na tom nic, a hned asi pak ještě vezmu teď druhou stranu a hned vám řeknu, co s tím dál. Tak, rybička je opucovaná, jo, a samozřejmě, když je ten okoun takhle velký, tak ho rozřízneme na půl, to ukážu, u těch menších, tady u těch malinkatých, ty potom budeme nechávat v celku, jo. Takže, okouna samozřejmě musím vykuchat, takže zase otevřeme, vyndáme, no, nechci vám zbytečně ukazovat detaily, kdyby se to někomu příčilo, aby bylo v pořádku všechno. Tak, ale co vám chci ukázat, že máme toho okouna velkýho, a budeme odřezávat hlavu, tak tu odřezávám zároveň s těma ploutvema, jo. Takže prstní ploutev, břišní a kolem prostě udělám řez, jo. Páteř. To samé samozřejmě z druhé strany, že jo? Dělá se to trošičku jinak, prostě, nebo já aspoň takhle dělám trošičku jinak než třeba u kapra, jo? Protože tyhle ty poutvičky jsou docela tvrdý, ty paprsky, a tam stejně by nemělo cenu nějakým způsobem to dál zpracovávat, jo? No a teď samozřejmě okouna rozříznu jenom na půlku. V žádném případě nezahazuju ploutve, ty tam musí zůstat.
tím způsobem prostě mám rybičku připravenou ke konzumaci. Jo? Co se týká těch malejch, jak jsem říkal, ty jdou v celku dobře sami od sebe škrabat. U té malinkatý je to hned. A tu budeme chávat v celku, takže to znamená, jenom otevřem, vyvrhneme. No, vidíte, že už i takhle malinkatý, kdyby už se rozmnožujou, že má v sobě mlíčí. A jenom povolíme tadyhlenc užitní poutve, aby se nám potom ryba na pálmice neskroutila. Jo? A toho okounka takhle celýho vlastně můžeme dál, můžeme otevřít ještě malinko tadyhlenc k tlamičce. Jo? A takhle toho okounka celýho budeme potom smažit. Jo? Poutvičky, vynikající záležitost, krásně to křupe. Jo? Je to fajn. No, takže to se týká okounu. Když bych to řekl, každý, kdo stahuje okouna, předáže domů ruce, jo, to prostě je to barbarství. No. To vám řekne každý rybář, který prostě si těch rybiček váží. No, takže ode mě všechno, co se týká okounu. Tak, teď tady mám rybičku, která je opravdu hodně, hodně dobrá. Je to lín. Taková zajímavost, lín je hodně, hodně jakoby dlouhověká ryba. Na to, aby dorostla do té dílky, což mi připadá takový nějakých něco přes 30 cm, tak trvá spoustu let. Není to jako u kapra, že se ve třech letech prostě dostane na vánoční stůl. Jo? Toto takhle není u lína, ten jako tomu to trvá hrozně dlouho. Takže takovýhle lín už fakt jako je, to už je prostě ryba, která, ryba dědeček, dalo by se říct skoro. Tak, co bych vám chtěl tady té rybě říct? Ukazovat, jak ji opracovávat je celku zbytečný. A to z jednoho prostého důvodu. Protože lín má velice, ale opravdu velice jemné šupinky. Takže tady není třeba ani škrabat, ani stahovat nic. Jo. Tady prostě klasicky jenom vlastně lína vykucháme. Je to samec na 99%. To, mě to šlo taky tak stuha rozříznout ty poutve. Je to pryč. Jo. Jenom klasicky odřežeme poutvičky. Jo, na to není nic složitýho, že jo. Jo. Hřbetní poutev, ocásek, jo, hlavičku, můžeme rozpůlit, ještě udělat filet. Jo. To všechno už vlastně ten postup uvidíte v těch videích, které už jsou před tím línem. Jo. Já jsem spíš chtěl říct ještě jednu věc, že to, že ten lín má jemný šupinky a že se opravdu nechají na tom línovi, prostě tam nechá se to sníst, tak to ví málo kdo. Slyšel jsem i takový zvěrstva, že lína paří jako prase, jo? Že ho prostě strčí do horké vody, že prostě ty šupiny z něho povolí, jo? No prostě nesmysl. Jo? Takže když se vám dostane do ruky lín na talíř, nechte ho i se šupinama, protože ty šupiny ani nebudete vidět, že jíte. No, takže jenom takové krátké video, co se týká toho lína. Je to opravdu jedna z nejlepších ryb, ještě za dob totality, jedna z prostě velice, jak bych to řekl, prostě exportní ryba. Jo? Jo, Francie a tam to prostě všechno šlo ty líně, protože je to mezi rybama taková top, takový prostě top. No, tak jo, takže se mějte hezky a se budu těšit u dalšího videa.